hercům a inscenátorům velmi děkujeme za dnešní večer a za to, že přišli tady s námi o této inscenaci diskutovat. Zároveň děkuji i vám, že jste přišli. Toto je takové setkání, neformální setkání diváků a inscenátorů. Tyto diskuze už jsme zavedli na minulém ročníku a vlastně velmi se osvědčili, protože je to další prostor, kde se můžou hosté a návštěvníci našeho festivalu setkat. To ještě nebyla otázka. Já jsem jenom chtěl říct, že my tu dnešní debatu natáčíme, respektive streamujeme na naše facebookové stránky, proto vás poprosím, pokud budete mít otázku, jestli byste mohli používat mikrofony a pokud to bude možné, tak protože ne všichni v tomto sále se známe, tak kdybyste se nám mohli představit. Já začnu u sebe, já se jmenuji Jan Jiřík a s tímto festivalem spolupracuji jak tedy na debatách, tak také na dramaturgii. A kromě tedy herců dnešní inscenace vítám zde také režiséra dnešní inscenace, dnešního představení, pana Michala Dočekala. Tak, to je... Tak, to je na úvod a hnedka teda to pole je otevřeno. Pokud se chcete někdo na něco zeptat, tak máte možnost. Pakliže ne, tak já bych měl první dotaz asi na, ne asi, ale určitě na pana režiséra Dočekala, jestli tento text, který jsme dneska viděli, si vybral sám a proč, čím ho zaujal? Nevybral? Ne? Nevybral. Ta historie je taková, že před dvěma a půl lety mě Dan přibyl, tehdy byl ještě v Kladně, možná už jsou to 3 roky, mě vyzval, jestli bych tam nehostoval a tenhle text mě nabídl. A tak já jsem vlastně na to kývnul a mezi tím toho přibyla z toho Kladna vyhodili po právu. A když mě potom Vladimír Morávek pozval na provázek, tak já jsem nějak z toho leknutí nevěděl a přibyl už byl jako odepsaný, tak jsem to nabídnul tomu provázku. Oni to přijali. To znamená, že kromě toho leknutí něco ve vás, něco vás na té hře tak zaujalo, že jste si tedy do toho Brna přinesl. Co to všechno bylo? Těch témat je tam hodně, kromě toho. Ta hra je zajímavá tím, že má tištěných prostě 250 stránek. A není tam žádná postava. Je to, není tam nikde napsáno, jak to v těch hrách bývá, že něco říká jako George, co se říká Sára, tak tady nic to, z toho tam není, prostě to není určeno, kdo co říká. Pochopíte samozřejmě, že ty přímé řeči jako logicky vyplývají z toho, že to říká ta nebo ta postava, ale těch přímých řeči je tam úplně vlastně, já nevím, to je tak jedna, ani možná ne pětina. Většinou je to prostě vyprávění, které není určeno, může to vyprávět x jako počet herců, není určen autorem. Takže se to vlastně, protože já mám ten problém, že já když čtu divadelní hru, tak zapomenu číst tu levou část a pak, když je tam víc postav, než jsou dvě, tak, což většinou bývá, tak se mi to potom plete a moc jako nevím. Tak tady v tom mě to jako nemátlo, tady žádná ta postava neměla určení a dobře se to čte, protože to je takový trošku román, ale trošku je problematické se potom, když už člověk stojí před tím, že by to měl inscenovat, rozhodnout, kolik lidí tam bude hrát, kdo bude
jakou postavu nejenom hrát, protože to, to není obtížné, že tam je těch, ten, těch to jsou ty tři bratři, pak mají ty děti a pak zůstane jenom ten Bobby Lehman, to je jasné, ale to, to je, jak říkám, jenom jedna, já nevím, prostě malá část, jo, 20%, 15% toho textu je přímá řeč a něco, co logicky vyplývá z toho, že to, je, že to říká ta postava. Ale většina toho textu je vyprávění o těch postavách, o dějích, které to jste teďka zažili částečně. Bylo to, já se omlouvám, jste stateční, že jste tady vydrželi do konce, dokonce jste přišli na debatu, ale zase na druhou stranu mohlo to být ještě jednou tak dlouhé. A já když jsem si to přečetl, tak jsem si říkal, to je skvělý pro provázek, to prostě se tam takovýhle věci dají dělat, to, takový divadlo to zvládne, udělat představení, které má 6 hodin, protože se, když to čtete, tak se vám nezdá, no mně se nezdálo, že tam něco můžeme jako opustit těch věcí důležitých, co ta rodina prožila, co, čím prošla, do čeho prostě se angažovala, investovala, jaký měla vliv na vůbec prostě náš život. A tím nemyslím, ten pád té banky je tam, vlastně ten tam vůbec není, tomu se tam příliš mnoho nevěnuje v tom textu, velmi málo, z toho jsme nechali většinu, ale věnuje se tam autor velmi pečlivě to, té historii té rodiny a mně se původně nezdálo vůbec možné, že by to bylo možné, to nějak jako zásadně krátit. Dokonce se mi zdálo, že by to mělo určitý půvab, kdyby to skutečně trvalo, nevím, asi 6 hodin, no. V Piccolo Teatro, to byla jedna z posledních, nebo poslední dokončená inscenace Luky Ronconeho, tak ta se hrála na dva večery, když to hráli ve všední dny, anebo se to hrálo nějak od sobotu od 5 do 11 do večera. Asi s dvouma přestávkou, nevím. Já jsem to sám neviděl. Ale to, a ty asi, nemůžu říct, co z toho oni vynechali, ale ty asi hráli většinu toho textu, taky ten Massini je tam domácí dramaturg, tak předpokládám, že to na to trošku dohlídnul. Tady na to neměl takový vliv, ale potom jsem i sám se obávám, se omlouvám, že mluvím tak dlouho, ale že i sám jsem přeci jenom no a výsledek jsou tyhle 3 hodiny. Krásný. Trošku jste mi sice uteklo od otázky, co vás na té hře samotné zaujalo, jaká ta dílka, témata. To jsem říkal, ta dílka. Ta dílka. Aha, výborně, to je téma. Já bych měl, jestli teda není otázka z publika, protože vy máte přednost. Můžu vám podat mikrofon? Já teda jsem to sledoval se zájmem, protože jsem to viděl už tuhle hru, ale viděl jsem úplně jako jinou hru. Vy jste se soustředil, jak tady říkáte, na ten příběh té rodiny. Já jsem viděl tedy příběh ekonomický, tedy jak se proměňuje jejich hospodaření, jak jako funguje celý ten postup od té od toho zprostředkovávání a po ty deriváty. A tedy jako důležitý byl ten krach té banky, to bylo to nejdůležitější. Takže jak říkám, v první půlce to ještě tak připomínalo tu inscenaci, co jsem viděl. Měli jste tam víc, jenom tak pro informaci, měli jste tam víc toho, té židovské tematiky a tak dále, no prostě ty rodinné záležitosti, ale ta druhá půlka to byl pro mě tedy zcela neznámý text. Takže to mě teda potěšilo, protože jsem viděl něco nového. To jsem jenom tak chtěl podotknout a pochopil jsem, že vy jste teda jako šel po té linii rodinné. Že? Asi. No, já se domnívám, že asi když uvidíte dvě inscenace tohoto textu, že asi neuvidíte nikdy, nebo ani neuslyšíte asi stejný text. Protože to základní rozhodnutí je, jestli to vtěsnáte do jednoho večera, nebo jestli prostě uděláte nějakou
větší projekt, který, jak říkám, já vím, že se to inscenoval Štefan Bachmann, myslím, v Německu, na dvou místech, ve dvou divadlech, ale stejný režisér, ale to jsem neviděl ani v tom Piccolo, já jsem neviděl nikdy, ale ta hra skutečně má 250 stránek, takže buď to inscenujete celé, anebo něco z toho. Ten výběr potom už jako samozřejmě určuje podobu té inscenace. Jestli je další otázka z publika, tak já bych se zeptal opět tedy pana režiséra, než přejdeme k hercům. Tu úpravu jste dělal sám nebo s dramaturgem? Tedy ten výběr, řekněme. Sám. A hercům jste už přinesl jakýsi scénář, to znamená, že prefixy tam například byly, to znamená ty jména, postav a tak dále. Nebo to vznikalo ještě během inscenování, zkoušek? Tak doznal to nějakých změn, ale my jsme na tom měli nějakou jako poměrně standardní dobu zkoušení, takže já jsem prostě musel to libretto udělat. To znamená, že jsem se musel rozhodnout, kolik lidí to bude hrát a kteří ti herci, mluvčí, nebo jak to nazveme, protože v jistých chvílích nejsou postavami, ale jsou mluvčími, budou mít teda texty. To jsme měli na začátku a trochu jsme to upravovali během toho zkoušení, ale většina toho byla prostě na první čtení. Právě já se na to ptám, protože bych měl dotaz na herce, jak tedy na ně ten text působil, když pan režisér s ním přišel. Zaznělo tady, že je to velmi zvláštní text, je tam hodně narrativních částí, vlastně, které se vyprávějí, které vlastně nemají nic společného s tradičním divadlem. Jak na vás to ten text působil a jak jste si hledali cestu k vašim postavám nebo i nepostavám, protože často tam vystupujete také jako mluvčí, jak tady zaznělo narátoři. Já tady s dovolením trošku upravím historii, každý má svůj výklad. Já jsem to dostal v PDF-ku od Vlády Morávka a myslel jsem si, že mě poslal knížku, protože to mělo 320 stran, ne 250. Tak jsem si to přečet, říkal jsem, no, na román je to takový výcuc, není to špatný a já bych chtěl, víte Michale, tu hru jako si přečíst. Říkal, to je ta hra. Kdy se to jako máme naučit, jo? Protože my jsme fakt na to měli, no nevím, 10 týdnů, tak nějak, to bylo nepředstavitelné, Nikdo z nás si nedokázal představit, že se to naučíme. Nicméně, podle mého scénáře je škrtnuto tak zhruba 170 stránek, jo, pěkně škrtnuto. A my ani nevíme vlastně, jak jsme se to naučili, protože nikdo z nás si to nedovedl představit, že budeme vůbec schopni se to naučit. A taky jsme až skoro do generálkového týdne chodili s texty v ruce. Michal Dočekal z toho byl hodně nervózní. My ne, protože jsme věděli, že to stejně prostě dáme. Jo? Je to tak, ne? A už nás prosil, už to nenechávejte na těch židličkách, na těch stolečcích. Jo, dejte si to bokem. My jsme tvrdošíně pořád do poslední chvíle prostě s tím textem chodili, protože ono je to tak, že ta struktura toho textu a vůbec to navazování a všechny ty tuty, co tam jsou, je věc tréninku, nejenom toho naučení se, takže my máme takový rituál, dneska to bylo teda trošičku jinak, ale normálně, když to hrajeme doma v Brně na provázku, tak se prostě sejdeme o půl hodiny dřív a řekneme si prvních 20 minut. Jo? Pak třeba po pauze si dáme z toho další kousíčky, protože ono se zdá, že se stačí vynechat dvě slova, nic se neděje, ale děje se, protože to prostě dává jakýsi logický smysl a to navazování. Prostě je to mechanická věc. A je to tak, že v polovině prázdnin, na přelomu července a srpna, posílám SMSky, vážení, teď nějaký slovo, podle toho, prostě, co mě napadne, již jste si zopakovali dynastii Lehman Brothers? Já ano a začínám mít dojem, že se mi vykuřuje z hlavy. Prosím vás, zopakujte si to. A oni to samozřejmě udělají. No a pak to hezky řekneme, že jo.
Jestli někdo z vašich kolegů ještě My souhlasíme všichni. Otázka od vás, publika. Dobrý večer, já mám takový pocit, že mě osoba, o které teď budu mluvit, nebo které, to spíš není dotaz, to, co já chci položit, osoba, o které chci mluvit, tak mě asi nejspíš prokleje, ale já bych byla ráda, aby se publiku představila překladatelka tohoto díla, která vlastně stála na začátku a řekla něco o tom, jak se jí s tím překladem pracovala. Jelena Novotná. Já jsem se ani nepřeložil, paní Novotná. Dobrý večer, já jsem si vás nepřeložil, paní Novotná. Dobrý večer, už jste si mě asi ani nemohl, už se neznáme, pokud... Já vás neznám, já jsem si pracoval v Bíli, takže některé překladatele znám. Tak dobře. No, tak jsem pracovala jsem s ním, to je otázka. Pracovala jsem s ním dobře, proto jsem si ho taky vybrala, protože se mi zalíbil asi na první čtení. A pak se mi ozval dramaturg Kladenského divadla, že má zájem. Posílala jsem ho postupně první část, druhou a třetí. Vypadalo všechno nadějně, že se bude inscenovat hra mého divadla. Nebo bohužel pak došlo tam k různým hrátkám a inscenace teda byla pozastavena, ale nakonec si myslím, že to dopadlo lépe, než tedy jsem předpokládala. A doplula až do Brna. No a myslím, že tam se dostala do těch nejlepších rukou. No a mně se to překládalo, jak bych řekla, jako román taky, jo. Jako román. Ale ten výběr, co provedl pan režisér, tak já bych vůbec nevěděla, co mám z toho textu vybrat. A vůbec bych si jako nechápu, jak jste se toho zhostil a jak jste postupoval, jaký klíč jste zvolil například. Takže já dávám otázku zase vám a ptám se. Já si vzpomínám, jak jsem v únoru loňského roku seděl prostě doma v noci do dvou do rána a rozděloval jsem to mezi Martina, Honzu, Adama, Dalibora a tohle a teď jsem prostě měl na to nějakou, tak aby ta postava, která teďka umře, hned potom něco říkala dál, aby se to jako neprodlužovalo, nevázaly se ty sentimenty na to, že ten herec hraje tuhle postavu, že to má takhle, potom to děláte nějak, pak vás to překvapí, protože za pět stránek zjistíte, že to, co jste udělala předtím, nějak nefunguje, nebo na jednoho z nich zapomenete, já jsem je ještě neznal, tak jsem prostě na někoho najednou zjistila, tady do toho písmenu dlouho nějak nemluvilo, sakra, kde zmizel, no tak nevím, to není nic zajímavého celkem, já to nedokážu reprodukovat, proto asi to není prostě k ničemu dobrý to vyprávět, prostě je to, vy to víte, no, je toho hodně toho textu a nemá to žádný postavy. A vy se musíte rozhodnout, jestli těch postav bude 50, nebo 20, nebo 12. Já jsem se rozhodl pro 6 pánů a důležitá je Tereza, která je tam taky vlastně herečkou, když tam hraje jenom tu úplně minimální úlohu, ale dělá tam ten rozměr, který je hrozně cenný pro mě a pro tu inscenaci. Ivan Acher, který k tomu složil hudbu a to všechno vlastně, neříkám, že udělal, ale udělal ten plán hudební a společně s, to divadlo má hrozně málo peněz a to není žádná, to je prostě hrůza. Oni mají takový palác barokní v centru Brna,
všichni jezdí volvama, ale pak tam přijdete a tam jako vám dají prostě 30 tisíc na výpravu. Takže prostě jediné, co tam jako bylo možné, je, že se nastřílejí papírky a budou se sypat ze zhora. Ty omezení a ty danosti, ale to tak jako bývá někdy, já neříkám, že to je dobře, to vůbec ne, ale v tom tlaku, který ten text sám o sobě prostě je enormní a ta neobvyklost toho a i to, že to divadlo na provázku je, myslím, pro tento typ, nebo nevím, typ, ale prostě pro takové enormní, ne standardní úkoly, tak si dobře vybaveno geneticky, má to prostě v základech. A to bylo pozitivní. A ta spolupráce, kterou jsme tam navázali, pak už jsem se ji naučil, jak se jmenujou, teď jsem už to zapomněl, ale když jsme ho zkoušeli, jsem si to pamatoval, a takže jsem se taky něco naučil z paměti. Nejenom. Takže ty si hrozně cením a to divadlo, jak jste to řekla, ne, to by jistě taky nějak asi, nevím jestli dobře, ale byl bych rád, že Dan přibyl někde, asi tady je, ale odešel do kavárny, tak ten má velkou zásluhu na tom, že to vzniklo, ten text vás jaksi neinspiroval, ale prostě tak si podpořil v tom překladu a pak naštěstí to jste nepřikládala do šuplíku a ti spolupracovníci, ještě jsem jmenoval, to je nepříjemný, já se omlouvám, ale pociťuju to jako povinnost to říct, prostě tam pracujou jakoby v docela neúplně ideálních podmínkách a potom je super, když jsou tak talentovaní lidi, jako Silva Hanáková, který se jmenoval, a všichni herci. Měli jsme tam nějak nás to semklo a jsem za to hrozně rád, že jsem to tam mohl dělat. V té době zrovna zabíjeli Vladimíra Morávka, tak to byla taková jako intenzivní doba toho divadla a já za to nemůžu. A k tomu jsem slepej gloustým, já děkuju Vladimírovi, že mě pozval. To všechno dohromady s tím neobvyklým textem mě aspoň přivedlo k něčemu, co vím, že udělat je vzácný. To se neděje každou sezónu, dokonce se to děje velmi vzácně. Já jsem za to hrozně vděčný. Podmínky nemusí být těžké. Já jsem dokonce rád, když nejsou těžké. Ale tady to nebylo jednoduché a měli jsme štěstí. A za to díky všem. Já bych si tady dovolil na to konto. Ne, vůbec ne. Vůbec ne to, přece není obecně. Není to předmětem. Není to předmětem této debaty a není to v tuto chvíli ani podstatný. Podstatná byla jedna věc. Nevím, zda jste to viděli na nás, ale my prostě tohle představení strašně rádi hrajeme. Opravdu strašně rádi. A už ráno, když se probudíme, se těšíme na večer, až to budeme moct zahrát. A důležitá věc během toho zkoušení. Prostě my jsme najednou po létech s různými režiséry měli strašnou míru svobody. Nebo já nevím, jestli to ten Michal tak prostě umí, ale my máme pocit, že Michal to tak technologicky všechno vymyslel a tak dál, tak nám hodil nějaký háček, prostě dal nám udičku. A my tam máme fakt jako 40% svobody třeba, což málo kdy bývá. Nebo to umí tak fikaně, že jsme nepoznali, že nás do něčeho jako tak dostrkává. A to bylo pro nás strašně v té zítřené době obzvlášť cenné. To si zapamatujte. To je důležité. To je důležité pro herce mít pocit svobody na tom jevišti je možná úplně to nejdůležitější. Protože nakonec nositele
té inscenace jsme my. To není režisér, ani výtvarník, ani dramaturg. Nakonec to předáváme my, ale díky, že jsme to tak mohli udělat. To je krásné. Asi si zasloužilo další otázku z publika, jestli. Ono to s tím jenom souvisí. Vzhledem k vašemu budoucímu účinkování městských divadel pražských, Drábek uvažuje o tom, že přesune kouly. Přesunete dynastii? Nebo nepředpokládám, že byste to přeskoušel s herci, který tam současnosti? Stavení divadla na provázku a bude to divadla na provázku a doufám, že nejenom tuto sezonu, ale i příští a dál uvidíme. A zatím ono to mělo premiéru na začátku května, čili je to poměrně na představení, v žádném případě ne. Já myslela, že přemluvíte ty herce, aby ty dojížděli do Prahy. Říkala, že jsou účastní herci. Volno. Ne, to by nebylo fér učit tomu divadlu, to bych nepoložoval za správný. Ne, jsem rád, že tady to mohlo být na tom festivalu a divadlo na provázku má spolupráci dlouholetou s divadlem Marcha, takže doufám, že se tam to představení objeví taky. A na jaře, no a jinak přijďte do Brna, je tam pěkně. Já navážu v Vole z divadelní noviny. O ty inscenace se nechci moc vyjadřovat, protože jsem kritika na Ratinetka, tady bych diskutoval. Byť si myslím, že skutečně možná ten text si zaslouží to hrát těch 6 hodin, že by to bylo možná ještě zajímavější. Obdivuju všech herce, respektuju vlastně, jak to zvládli, jak jako choreograficky, tak textově. A zajímá mě vlastně, tady jste měli obrovský úspěch, jak to v Brně, jaký to má úspěch a kolikrát jste to hráli. No, já si myslím, že to v Brně má velký úspěch. A jste jediný motivation, máte taky? Jsem tam, ano. Ne, vždycky. Vždycky zatím. Vždycky zatím, tak vidíte. No. No, velice skromně vždycky. No ne, Vláďo, to je... Nám se často stává, že když se jedeme s nějakou inscenací, tak pražský publikum reaguje ne jinak, ale trošku na jiných místech, jakoby více domýšlelo souvislosti, pointy a tak dál. Tím neříkám, že je pražské publikum chytřejší. Ano, je trošičku jinačí. Měl jsem dojem, ovšem, že to je velice podobné reakce dneska byly jako v Brně. Zdály se mě téměř identické, ale na některých místech trošičku víc. Je to tak, že Michal nás kontroluje, my jsme domluveni po každé inscenaci, že mu napíšu, dneska byla lepší první půlka, druhá stála. Jo, a v obráceně a tak dál, ale nakonec, a to bylo minulý týden, a to byl zázrak, protože Jirka Pechal nemocněl je ve špitále, na plicním, teď už ho teda pustili, a my jsme museli zrušit všechny babičky. Jo, a publikum, které si koupí vstupenky na babičku, nejde na dynastii, nicméně stalo se. Pouze 20 lidí se nedozvědělo, že je změna programu, ale ti tam přišli a zůstali. Máme ne tisíce, ale pár děkovných dopisů a i, protože víte co, to je strašně těžký naučit se milovat publikum, který přišlo na jiný představení. Jo. Někdy se to učíte ty 3 hodiny celé. Ale to jsem Michalovi večer psal, prostě bylo to tak, přišli, reagovali a i diváci babičky nás odměnili standing ovation. Ale je to nic proti abonentům, protože stopořit abonenty, jak říká Michal Hočeka, to je téměř zázrak. A i to se nám povede. Jo? Ano. No, my jsme dokonce dostali mail od učitelky z Moravského gymnázia, že... Z Moravského, jo, gymnázia v Moravských Budějovicích, že tam šli s těmi studenty, a že oni se ještě doptávali potom, kdy zas pojedou znova,
a ta učitelka úplně dojatá, že jak se snaží naučit milovat umění a divadlo, že se to jako podařilo na základě té dynastie. Takže to je... A šli na babičku nebo na dynastii? Oni původně šli na babičku, ale my jsme hráli místo babičky dynastii. No. A oni stále chtějí na babičku nebo se chtějí vrátit na dynastii? Se chcou vrátit. Ví se babičku. Na provázek se chcou vrátit na cokoliv. Ještě otázka z publika, protože nám se pomalu naplňuje čas půl hodina, kterou jsme měli na dnešní setkání diváků a inscenátorů vyhrazenou, tak je tady ještě prostor zeptat se, abyste neodcházeli s pocitem, že jste se na něco nezeptali, že vám něco zůstává stále v hlavě o poté, což teda by bylo fajn, kdyby vám zůstalo něco v hlavě po dnešní večeru, ale nějaká otázka. Tak, jestli ne, tak já moc krát ještě jednou poděkuji všem hercům za úžasný a dlouhý výkon na našem festivalu. Jsme rádi, že jste přijeli. A děkuji též, že jste přišli na setkání tady s publikem a děkuji taky Michalu Dočekalovi, který tady s námi zůstal. A děkuji vám, že jste se ptali a přijďte zase na další festivalová představení. Děkuji.